Udělejte radost snídaní, která chutná. Na Frekvenci 1. Snídaní od Frekvence 1, ramu s máslem a koš plný dobrot vezeme dneska do Liblic umělníka pro Jardu. Markéta mu objednala snídaně za to, že jí otočil její život o 100% k lepšímu, a i když má Markéta postiženýho syna, tak se Jarda tohohle právě nezalekl, nebál a teď její oporou, takovou, jakou si vůbec může žena, matka, rodička představit, a proto si zaslouží snídat. Frekvence 1, my se omlouváme, že jsme vás teprve přepadli, ale nemáme sem snídaní. To koukáte, co? Asi. No to teda koukám. Koukáte zamlženýma očima. Víte, kdo se nás objednal pro vás? Nevím, no určitě. Paní Zemanová. No přítelkyně vaše. Markéta. Ona vám chce poděkovat, že jste jí velkou oporou. Tenhle ten koš je váš. Tahle ta snídaně. Co vy na to? No báječný, no. Že jo? No, tak náhle. Tak my vám to rovnou dáme a víte co? Třeba si tady z toho trika můžete udělat pyžamo, až nebude takový horko, jo? Dobře. Takhle to je vaše. Rama s máslem a koš plný dobrot, tak to je snídaně od Frekvence 1, kterou vozíme právě těm vašim blízkým, nejbližším, těm vašim, kterým milujete, kterých si vážíte, který máte rádi a kterým chcete poděkovat. Tak napište na náš web frekvence1.cz, kam máme přijet příště, jo? Tak, jedu. Nefunguje mi dálka, ale. Asi mě zarezl klíček tím vedrem, tak já to jdu. Snídaně, která chutná. Na rádiu Frekvence 1.